Dobré ráno, vítám vás u dnešního videa, což bude týdenní vlog opět. Minulý týdenní vlog, co jste viděli minulý týden, pro mě je to teda ještě nevydaný, ale pro vás to byl minulý týden. Tak to bylo 2 týdny zpátky a minulý týden jsem teda dodělala chirurgy a biomechaniku. A tenhle týden mám, doufejme, poslední 2 zkoušky. Dneska teda pondělí my jedeme k taťkovi, protože já mám zítra zkoušku od 9 v Budějcích, takže bych se tam nedostala, kdybych byla tady. Takže jedu k taťkovi a ráno zítra jedu do Budějcí, jakož už nemám kolej, protože v Budějcích je momentálně olympiáda mládeže, takže ubytovali na kolejích, takže my nemáme koleje. A teďko teda za asi 10 minut ani ne, jedeme autobusem. A zítra teda mám zkoušku z metodik, což je moje vlastně něco kouzlo. Což je moje opravná zkouška z těch 2 týdnů zpátky, což jste viděli. Takže doufám, že už ji tentokrát udělám. Myslím si, že jsem připravená víc než minule. Ale ještě teda si musím opakovat hlavně tu teorii, na který mě teda minulý týden vyhodil. Nebo 2 týdny zpátky. To bude dnešní náplň dne. A ve čtvrtek pak mám kineziologii, což je vlastně druhá nejtěžší zkouška tohle roku. Ještě nemám hotové všechny otázky, ale dneska doufejme je plánuju dodělat. Zbývá mi 9 stránek, tak doufám, že bych to dneska mohla doklepnout. A zítra po té zkoušce si budu opakovat. V pátek se strašně těším, až si uklidím pokoj, protože já to ani snad nechci ukazovat. Ono to nevypadá tak možná ještě tak hrozně, ale... Tak řeknu, já jdu umýt ten hrneček, abych všechno stíhala v pohodě. A pak pojedem. Už to vidět, tak už jsme u teďky, já jsem si udělala drdo, takže vypadám, když mám vlasy, ale mám, nebojte, ty mi ještě nevypadaly. Ale teďka se snažím učit kinezio, mám teda dneska těch 9 stránek, už jsem 2 udělala. Takže už mám jenom 7 stránek, jaký ty stránky jsou třeba takhle půlku volná, takže už mám skoro 3. stránku hotovou. Udělala jsem si kafe, protože jsme přijeli, měli jsme oběd a najednou jsem začala být strašně unavená, což samozřejmě není jako, nemůžu být prostě unavená. Takže jsem si dala kafe. Mám podle mě už tak z té kafe za poslední týden, s tím, jak se blíží ten konec, tak samozřejmě chcete zvládnout všechny ty zkoušky, abyste ten konec vůbec nějaký měli a přijde mi, že není čas na nic a hlavně už jsem fakt jako unavená prostě z toho, jak jsem v podstatě od začátku stávala v 7.30, což není zas tak brzo, já vím, ale když se celý den pak učíte, sedíte u toho, tak vstávat 7.30 je najednou docela brzo. Ale snažím se to nějak doklepnout, doufám, že to vyjde. V autobuse jsem se teda učila ty metodiky, na které se teda ještě budu kouknout večer. A zítra budu stávat asi v 5, protože už to máme, to jsem vám asi říkala, už máme 9, takže mi jede vlak v 6.21. Tady já to budu sedět do konce dne. Já doufám, že bych mohla aspoň třeba do 7, do 8 mít hotovo a pak se vrhla na ty metodiky, zopakovat všechno. Přivezla jsem si sebou tady ten Verba Energiťák, není to sponzor. Už si asi 3. den říkám, že si ho dám a ještě jsem si ho nedala, protože se toho bojím. Já už jsem totiž měla, nevím kde to bylo, jsem měla Monstra Energiťák, melounový, byl dobrý, ale absolutně mi nepomohl. Přišla mi, jsem byla ještě víc unavená. Nemyslím, chci do sebe spát energiťáky, když to nebude nutné. Hlavně už mám dneska 2. kafe a ještě k obědu jsem měla kolu, takže bych to asi neměla moc přehánět. Bych si pak měla dát třeba nějakou vodu, možná jsem dehydratovaná, z toho jsem unavená. Nevím, jestli to spolu nějak souvisí, ale to by dávalo největší smysl. Hlavně nevím, jestli to tak taky máte, když už jste fakt jako vyčerpaný nebo unavený, tak se cítíte, když jste na drogách prostě. Jak ty by byla v jiném světě? To je to ani taky nevidět, ale mám strašný prostě kruhy pod očima úplně. Možná si po obědě půjdu, po obědě. Já měním opět a večeři. Po večeři si půjdu asi možná chvíli projít, protože včera mi to docela pomohlo. Ten čerstvý vzduch, nějaký pohyb, abych od toho neseděla fakt celý den. Já hlavně, že se učím o motivaci, ale že by třeba moje tělo mi dalo nějakou motivaci. Nevím, tady neučím se tady jako jak to vyvolat. Tady jenom systém odměny. Odměňuje nás za úspěch. Dík. Takže budu mít motivaci po tom, co dodělám zkoušky. Nevím, jak to funguje, ale potřebovala bych trošku motivace. Budu to dodělat. Vidíme se asi za dlouho, protože si myslím, že jako vidět mě se učit není nic zábavného, takže možná natočím třeba 2 klipy nějakého potrhávání nebo jak se to učím, ale se uvidíme, až budu dělat něco zajímavého.
outfit. Já se jdu najíst a pak už pojedu, takže mi držte palce. Dneska mám teda zkoušku z metodik, což je ta opravná zkouška, takže doufám, že už ji tentokrát zvládnu. Jupi. První zkouška je za mnou úspěšně. Bylo to 1000krát lepší než ta minulá zkouška. Hlavně nás vůbec neskoušel z teorie, kterou jsem se vlastně celý 2 dny učila a proto jsem se naučila tu kineziu, což mě teďko trošku štve, ale tak nikdy nemůžete vědět, co přesně po vás budou chtít ty učitele. Takže tak, ale jsem strašně ráda, že to mám za sebou. Momentálně je teda 4, skoro 4/5 a potřeba bych ještě dneska udělat aspoň 20 stránek za kinezio, zopakovat. Myslím si, že to moc nevyjde, ale budu doufat. Jdu otevřít tady můj energiťák, protože jsem fakt jako extrémně unavená, podle mě nic to nezachrání. Budu doufat, že tohle pomůže. Poslední energiťák téhle sezóny. Já jsem jenom jeden. Ale... Budu nějaký mojito. Pojďme ho docela dobrý. To dá to chutnat celé dobře. Co to? Dále jdu do skleničky, protože se bojím, že mi tam něco vlítne. A protože se učím venku, nevím, jestli jsem to řekla. No učím. Učím se třeba tak 5 minut, jo. A byla jsem strašně unavená. A taky mě bolí hlava docela, takže... Celou dobu tady byl klid. Samozřejmě, když se začnu učit. Ježišmarja, to je úplně zelený. Cheers! No, nevím, jestli tady dlouho vydržím, jestli tady budou řezat. Jsem uprostřed mental breakdownu, protože jsem zjistila, že jezdím. Měla jsem prostě kolik nějakých 5 hodin udělat 10 stránek a jsem pořád na 4. stránce, protože mi to absolutně nejde. Přijímu, že to tady čemu znova a nevím, co dělat. Takže se budu vysprchovat a uvidím, co ještě dneska udělám. Jako chtěla bych aspoň 5 stránek ještě, ale jako pořád jsem na stránkách, který jsem dělala ještě, když jsem dělala chirurgii a učila jsem se to tak moc, takže doufám, že ostatní budou rychlejší, ale bojím se, že ne, protože se absolutně nic nepamatuju prostě. Já se prostě říkám, už mám den, já se jako snažím, ale můj mozek to prostě nebere, jakože. To je můj update momentálně. Já už to chci prostě mít jenom za sebou. Budu se vysprchovat a uvidím, co pak udělám. Už je 4:10. Dneska je středa už a já jsem nic nenatočila, protože jsem reálně celý den seděla buď v posteli, nebo tady u stolu, nebo tady v ní, tady v té, tady. Nebo jsem seděla venku. Já jsem prostě úplně všude a četla jsem si tady ty skripta a učila se je ještě. Takže jsem na poslední stránce. Momentálně je 9:45. Myslela jsem si, že to dodělám v 8, ale neměla jsem na to pak už večer kapacitu, když jsem se učila 12 hodin, tak už jsem pak nemohla. Takže se to doučuju ještě teď a potom už půjdu prostě do postele číst si asi, ne tohle, ale knížku. A což je poprvé snad za, nevím, třeba 2 měsíce, co se doučí z knížku. A zítra budeme doufat v to nejlepší, protože už na to prostě nemám. Myslela jsem si, že ještě si dneska k každý tý otázce napíšu jako jaký fakta, nebo ne fakta, ale prostě takový slova, kterými by mi vybavily tu otázku. Ale už na to nemám, takže půjdu spát brzo, zítra najdeme se segrou a staťku na snídaní. Je dost možný, že to moc nesním, protože budu vystresovaná a pak jdu do budic. Začíná mi to teda ve 13:15. Ještě pořád jsem se nerozhodla, jestli chci jít první nebo druhá. Myslím si, že když nikdo nepůjde první, tak půjdu první já, protože já to chci mít fakt rychle za sebou, abych mohla jít domů a už mít konec, doufejme. Jako stejně už se na to asi nepodívám za tu dobu, co tam budu, protože budu vystresovaná, ty lidi tam budou akorát mluvit o tom a ještě z toho víc budu vystresovaná, takže takže no, uvidíme se zítra. Doufejme, že budu šťastná. Hádejte, co mám prázdniny! Udělala jsem zkoušku, takže mám oficiálně prázdniny. Jej!
Nakonec to dopadlo asi nejlíp, co mohlo. A dostala jsem i docela dobrý otázky, což jsem byla překvapená. Ale dostala jsem dobrý otázky a mám to a mám prázdniny. Takže dneska mám volno. Zítra budu stříhat, ale dneska mám volno. No, takže dneska jsme mají ještě se ségrou a s Bramsem ve stanu na zahradě. Ale teďko jdeme natočit ještě epizodu, protože Verča zítra musí se stříhat. A přečetla jsem za cestu, myslela jsem, že budu stříhat, ale pak se mi strašně nechtělo a říkala jsem si, já teď můžu úplně cokoliv, protože zítra mám volno a pozítří mám taky volno a pozítří mám taky volno. Takže jsem přečetla knížku a jsem už na straně 242 z 322. Čtu The Score, takže tak. A tady mám už připravenou novou, protože si myslím, že dneska The Score dočtu. Na kávě se najdu spát. Ty nejdeš do stanu? Jdu. Tam bude to tma. A teď já to mám na tom. A tady mám už připravenou moji knížku na zítra asi. The Paper Palace. No, takže tak. Jdeme se segnout natočit ten podcast, protože už je 9, takže možná to ani dneska nedočtu tu knížku. Sedíš? Na kom to sedíš? Lehne si. Lehne, no. Lehne na tvojím obliče. Ještě jsi dneska umyl, veď. Tak dobrou, brámí. Obvěsli jsme se moc nevyspali, protože jsme spali v tom stanu, ale bude mě trošku hlava. Chci si udělat snídaní a potom potřebujeme s Verčou se do Lidlu, protože něco potřebujeme koupit. A pak mám v plánu zaprvé uklidit si pokoj, protože it's a mess. A pak asi budu jenom celý den ležet v posteli a nic nedělat, protože to je přesně, co jsem plánovala dneska. A pak možná večer se budeme ještě s Verčou zaběhat. Musím se umýt hlasy, protože tohle je fakt jako hruza. Včera jsem tu knížku nedočetla, protože my jsme ten podcast dotočili někdy v 10:30. A pak už jsem byla jako docela unavená, takže jsem ji nedočetla. Tak snad dneska. Já jsem připravit Verčena na krev, tak abych ho stihla ještě se najíst předtím, až půjdeme do toho Lidlu. Na Netflixu vyšla nový seriál o Dallas Cowboys o rostleskávačkách. Mně se strašně líbil Cheer od Netflixu, takže se na to budu podívat. Ani ne 7 epizod to má. Tak se budu podívat aspoň na část toho k snídaní. Už je 3:45. Já jsem celý den uklízela, takže vám pak ukážu, jak krásně můj pokoj vypadá, protože to je úplně změna. A teďko půjdu se asi číst, když se mi už nebude chtít číst, tak se půjdu koukat na další část toho Dallas Cowboys Cheerleaders. A co jsi dneska dělala ty? Stříhala jsem podcast celý den. A večer chceme jít běhat a já ještě něco potřebuji sestříhat z videa na neděli, protože ještě nemám nic sestříhanýho. A pak večer si asi dáme party Taylor Swift videa Restore. A nebo něco jiného. Takže prostě se budeme koukat na nějaký film. Začal pršet, ale už máme asi jenom 300 metrů do konce. Po běhu jsme si udělali tosty k večeři a koukáme ještě pořád na America's Sweethearts na druhý díl. Verča mě, jak jsem říkala, mi udělala společnost. Jo. Koukáme na Surprise Science. Dobré ráno, už je sobota. Verča jde opět péct, takže jak už je zvykem, tak vám natočí recept. Potom já půjdu stříhat, takže mě uvidíte tady v backgroundu. Protože nemám nic zajímavého, nemám nic jako, co jako úplně natočila, protože stříhám, takže bude točit Verča. Takže se mi to povede líp než předevčírem muffiny. Chutnaly jako nic, teda jako já jsem dělala podle toho receptu, ale prostě nemělo to žádnou chuť. No, tak jsem si udělala kafe. Já jsem udělala kafe. Řekla jsem, že po zkouškách už nebudu pít kafe. Aha. Ale ne, že bych ho potřebovala, ale
Nějaký jako drinčík. Čau všichni, vítám u pečení s Arčou. Dneska budeme dělat dva recepty. Jeden slaný a jeden sladký. Začínám s tím slaným, protože je kratší, abych měla potom čas udělat ten delší. Protože ten delší se bude péct hodinu a tenhle se dělá asi jenom 20 minut, takže bych tady čekala s hotovým těstem. A tenhle slaný budou muffiny s mozzarellou a sušenými rajčaty. A budeme k tomu potřebovat dvě vajíčka, olivový olej, mléko, bílý jogurt, má být řecký, ale ten nemám, takže jenom normální. Hladkou mouku, kypřící prášek do pečiva, mozzarellu, jednu, sušené rajčata, sůl a pepř a bazalku. Jdem na to. Spadlo mi tam skořápka. Mléka potřebujeme 280 ml. A 45 ml olivového oleje. Jogurtu dáme 50 gramů. A tohle všechno teď vyšleháme. Teď k tomu přidáme prášek do pečiva, 200 gramů hladké mouky. Musíme k tomu nastrouhat tu mozzarellu. Již to se dělá hrozně. Mozzarellu jsem nikdy nestrouhala, je to teda dost nepříjemné. Co je tohle za vlog, do čeho já to tady natáčím? Tak teď nakrájíme ty sušený rajčata, potřebujeme jich 50 gramů. Mám mokrý ruce. Nikdy jsem se sušenýma rajčatama nepracovala. Asi vše. Možná tam dám ještě jedno navíc, aby to mělo víc chutě. Naučila jsem se, že tyhle recepty většinou nemají moc chuti, takže tam vždycky dám toho víc. A teď je musíme nahrubo nakrájet. Rajčátka jsou nakrájený, teď je hodíme k té směsi. Poslední uděláme bazalku, má tam být teda sušená, ale my máme čerstvou, takže tam dám čerstvou. Má to být jedna lžíce. Dala jsem asi takhle, doufám, že to bude stačit. Tak a bazalku taky nakrájíme na hrubo, píšou, tak prostě. Teď to vhodíme všechno do té směsi a už budeme míchat. Mezitím si ještě rozehřeju troubu. Vymazala jsem si formu, já to radši dělám lžící, protože mám strach, že se mi to všude rozkydá nalejváním. Má to být na 12 muffinů, ale myslím, že to bude navíc. Myslím si, že to bude ještě tak na 3 navíc, takže ještě vymažu tady 3 takové košíčky a uvidíme. Nebo sedací hrbol. Cože tě bolí? Sedací hrbol. To je co? To je sedací hrbol. Tak a teď to dáme všechno do trouby na 20 minut. Vybila se kamera, takže natáčím na levý mobil. Přečtu vám, co budeme potřebovat na tu bábovku. Nebudu natáčet asi úplně všechno, aby to nebylo mega dlouhý video. Ale budeme potřebovat máslo, mouku, sladkou, 3 žloutky a 3 bílky, ze kterých pak vyšleháme sníh, med, kůru z citronu, polotučný mlíko, polotučný tvaroh, kypřící prášek do pečiva, rozinky, ale Leně tam nechce, takže to tam dávat nebudem. A ještě tam přidám banán, protože máme vody navíc a myslím si, že to neuškodí, takže tam přidám ještě banán. A jdeme na to. Už jsem to tam všechno dala do misky a teď to jdeme vyšlehat. Teda ještě tam není mouka a teda jenom mlíko, med, tvaroh, citronová kůra a dala jsem ten banán. Teď tam přidám tu mouku a prášek do pečiva. 200 gramů mouky a jeden prášek do pečiva. A? Momentík. Teď tam dám těch 200 gramů mouky. Trošku víc.
A dám to zamíchat. Zbytek jsem vám natočila, jelikož už jsme měli oběd a mě nešlo vyšlehat bílky, takže babička pomohla, ale dala jsem to do trouby. 170 stupňů na 50 až 55 minut, nebo 50 až hodinu. Tady jsou ty muffiny, vezmu jeden nějaký maňky a půjdeme ho slaně ochutnat. Snad to padlo dobře, zapomněla jsem je osolit, ale snad to bude i tak dobrý. Uděláme, ještě bylo hrozně. Já taky, hrozný. Je asi 30 stupňů, takže... Jako jde to, ale asi s nějakou omáčkou. Nějaký dip. Nějaký dip, no, ten palivý třeba, jak máme, nebo něco takového. Je to jako ochucený dobře, chybí mi tam trochu ta sůl teda. No, ani ne. Ten první byl takový... Jako, a potom, když je to v té puse, tak se to... Ta jako je to dobrý, ale dala bych si k tomu ještě něco. Bych si k tomu dala, že je to třeba... Jo, jako že, příloha. Jo. Takový tři hvězdičky, dva půl. Cheers. Cause they say they was not... Já jdu stříhat dál. Jsem to prvé. Jsem to prvé u úterý, ale nemám tam moc záběru, protože jsem moc nenatáčela, takže si myslím, že bych to třeba to dvou mohla být hotový. Momentálně čtvrt na jednu. Já asi pak nějak v ty dvě se budu opalovat a pak uvidím, když to budu už mít hotový, tak to jenom vydám. A když to ještě nebudu mít hotový, tak to pak dostříhám večer. Bábovka byla trošku fail. Myslíme si, že je to tím, že jsem dala ten banán, protože když jsem to otočila, tak z toho vypadlo celý vnitřek. Teda tohle bylo i trochu připečený k té formě, takže možná i kvůli tomu, ale vypadl z toho celý vnitřek. Je to takový jakož, že to vypadá nedoděleně, ale je to dodělený. Vedro, protože jsem teďka byla venku a začala jsem číst The Paper Palace. Jsem na stránce 37 a zatím je to takový hodně povídací, zajímavý. Nečekám žádný plot twist nebo něco takového, protože se tam bavíme o životě té jedné postavy a vlastně to s ní jde za prvý do minulosti, do jejího života předtím a za druhý to popisuje vlastně den potom, co ona podváděla svého manžela. Tady jsem zvědavá, co tam ještě objeví za tajemství. Jsem teda pořád na stránce 37, což asi tak takhle. Myslím, že to má nějakých 360 nebo tak 386 stránek. Teďka jsem si říkala, že se spíš asi na něco podívám a nevím proč, ale mám chuť na to zkouknout znova The Summer Is Pretty. Protože mi přijde, jak jsme koukali minulý rok na tu sérii druhou rozkouskovaně, takže jako mi to nějak nedalo celý ten příběh, takže se na to teďko jdu podívat dohromady. A rozkrájela jsem se tady jabko. Jsou čtyři, ani jsem neměla hlad, ale spíš něco osvěžujícího jsem potřebovala, protože tady je strašný vedro. Beach. The boys most of all. Jsem připravena Konráda mít rada ještě víc než teď. A než naše Taylor na první sérii. Dobrý den, už je neděle, momentálně je 12, já jsem vstávala někde okolo 9:30, protože já jsem včera do 2:30 koukala na The Summer Is Pretty. Dokoukala jsem celou tu první sérii, takže dneska večer asi budu koukat na druhou. A pak jsem si celý dopoledne četla The Paper Palace, momentálně jsem na stránce 129 a zatím bych tomu dala takový 2,5-3 hvězdičky, protože jak jsem říkala, tak je to vlastně ta minulost a pak ta současnost. A ta současnost mě baví, ale je tam ta současnost třeba půlku stránky, jsem taková jako zklamaná z toho, že to je v podstatě celý o té minulosti, což mě až tolik nezajímá. Ale teďka koukám, že tady ta druhá část je z pohledu toho chlapa nebo muže, se kterým na toho svého manžela podváděla. A pak tady je ještě teda ten muž. Takže jsem zvědavá, ale chtěla jsem teda, já jsem na Instagram vlastně dávala před těma mýma posledníma dvěma zkouškama, že budu točit týdenní vlog a že s váma trošku jako popovídám o tom semestru, protože jak možná to vypadalo, že jsem měla super semestr, tak jako až tak super nebyl. Hlavně teda to zkouškový.
ale já si myslím, že celý jako ten semestr byl hodně takový krkolomnej. Já jsem vlastně na začátku úplně na první týden chyběla kvůli biatlonu. Měla jsem tam jednu přednášku, která měla být jenom přednáška, ale pak ten učitel nebo ta učitelka řekla, že jako to bude dělat docházku, takže jsem prostě měla absenci, která vůbec jako neměla být absence, jenže my už jsme s tou učitelkou neměli žádnou hodinu, takže jsem se strašně bála, že mi ten předmět prostě nedá, kvůli tomu, že jsem chyběla na přednášce. Takže jsme pak ještě s jednou kamarádkou, která tam taky nebyla, tak jsme měli docela jako hoňku, aby jsme tak nějak jako, takže jsme se s ním museli prostě domluvit, jak to vyřešit, a to už jako začal být stres na začátku toho roku a ještě na konci jsem vlastně jela za ségrou na promoci, což jsem ráda, ta dvora byla super a ségrou jsem ráda, že jsem viděla promovat, ale prostě byl to další stres, protože to byl vlastně předposlední týden školy, takže to byl už jako zápočtový týdny, takže jsme tam psali asi dva zápočty, které jsem teda pak musela dodělávat v tom zkouškovém období, což taky jako nebylo, nepřidalo tomu. Hlavní proč tenhle semestr byl tak úplně na nic, byl protože jsem byla totálně vyhořela. Nebo ani nevyhořela, ale prostě líná něco dělat, protože jsem ty dva semestry předtím jela pořád na 1000% a nedávala jsem si moc jako pauz a přišlo mi, že tenhle ten semestr mě to dostalo, protože jsem odkládala seminárky, měla jsem je naplánovaný, že dodělám do konce března a dodělala jsem je třeba až jako na začátku května. Takže jsem to všechno strašně odkládala a nic se mi nechtělo začínat a ještě do toho vlastně z poloviny těch předmětů jsme až do nějakého konce dubna, do začátku května vůbec nevěděli, co bude jako za zkoušku nebo za zápočet. Pak vlastně celý to zkouškový jsem měla 6 týdnů a 6 týdnů jsem měla 2 až 3 zkoušky týdně, takže jsem měla dohromady prostě nějak... Takže jsem měla dohromady prostě nějakých 13 zkoušek jenom v tom zkouškovém období a pak jsem měla asi 3 předtím, ten týden předtím. Takže prostě 7 týdnů jsem měla 2 až 3 zkoušky týdně. Tím, jak jsme to nevěděli dopředu, jak co bude vypadat, tak se nějak moc nešlo připravit, kromě vlastně neurologie, která byla jediná zkouška, na kterou jsem šla 100%, nebo ne 100%, ale věděla jsem, že už jsem prostě víc udělat nemohla. Ještě na poslední to byla ta kineziologie. To už jsem jako věděla, že jsem tomu dala ten čas, který jsem na to měla a víc to jsem udělat nemohla, stejně jako na to neurologii. Ale prostě na ty ostatní zkoušky jsem, nebo zápočty jsem chodila hodně tak jako, že jsem vlastně vůbec nevěděla, jestli to umím nebo ne. Na mě týden je strašně krátká doba na 2 zkoušky, takže jsem byla docela špatným stavu a do toho ještě samozřejmě přišla ten neúspěch z těch metodik. Což mě jako docela složilo a přemýšlela jsem o tom vlastně až do té doby, než jsem udělala tu zkoušku znova. Jsem byla hodně vystresovaná z toho. No a pak taky z toho, že mi vlastně nakonec byla úplně ta nejtěžší zkouška, nebo druhá nejtěžší zkouška ještě po neurologii. A měla jsem na ní prostě nějakých 6 dní. Ještě před neurologií jsem říkala, nebo potom, co jsem udělala neurologii, tak si myslím, že do podcastu říkala, že jsem tenhle ten rok neměla ani tolik mental breakdownu. No. Pak jsem jich měla hodně, protože každou tu zkoušku jsem prostě brečela, že to neumím a že to nemůžu dát a že jako nemůžu tenhle semestr dokončit před prázdněma. Byl hrozný semestr, jako už se těším na příští semestr, až budu moct začít jako od začátku a už vím, kde jsem udělala chybu, to bylo jako jednoznačně, že jsem nezačala dřív. Takže jsem vám chtěla říct, že je to úplně normální, že nějaký semestr není podle vašich představ, tenhle jako 100% nebyl. Doufám, že příští rok už to bude lepší a taky nechápu, že mi jako chybí jeden rok. Takže tak, já se jdu dál číst. Momentálně je 12:10, okolo druhý jdeme s Verčou stavět pucle a jdeme se podívat na Guardians of the Galaxy 3, protože jsme asi 2 roky zpátky koukali na všechny Marvel filmy a teď ten vyšel, když Verča byla v Americe a já jsem byla tady a nechtěla jsem na to jít. Já ani nevím, kde to vyšlo, jestli to bylo tenhle ten rok, nebo už minulý rok, asi už minulý rok. Takže se koukneme na The Guardians of the Galaxy, protože jsem ho neviděla. A ještě jsem neviděla toho novýho Pantera. Takže tak jinak včera jsme dokoukali ty Cowboy Dallas Cowboys Cheerleaders. A byl to zajímavý dokument. Jestli jste koukali na Cheer, tak si myslím, že vás to bude bavit. Chceli jsme zase běhat. Už máme za sebou 22 těch minut, to jsem chtěla říct kilometrů. 22 minut speedrun a teď jdeme ještě na minutu... Kilometr. Na kilometr běžet. Ale se za chvíli začne pršet, protože je úplně černo. Kvíte. Takže tak. Trošku
zaplatíme. Šli jsme si s Verčou na večeři. Myslela jsem, že vám ještě dneska natočím můj reset routine, ale nějak jsem mi nechtěla točit, takže jsem ho nenatočila. Nicméně prostě jsem si udělala všechno, co jsem potřebovala v diáři. Mám teda diář od A Cup of Style a takhle. Já jsem ho minulý rok a strašně mi vyhovuje, ale tento rok tam ještě přidali nějaký upgradey. Mají tam vždycky takovejhle měsíční spread, co tam asi taky nevidíte. Jo, teď. A potom tam mají ještě vždycky stránku na ten měsíc. Tenhle měsíc tam mají balící seznam. V dubnu tam takhle měli, že jste si mohli napsat vlastně za to, co jste šťastný každý den. Na červen tady byly ty mušličky, takže jsem si vybrala mušličky ještě. Takže to jsem dělala v diáři. Potom jsem se napsala věci do kalendáře, samozřejmě do mýho Notion. A pak jsem se jenom přepsala finance, co jsem za tenhle měsíc utratila. Jo a ještě předtím jsem se zvýraznila do Powerless od Elsie Silver a potom Magnolia Parks. Tam jsem si dala vlastně ty záložky na moje oblíbený citáty, protože když jsem to četla, tak jsem u sebe neměla ani ty záložky nebo ty lepítky, ani jako tušku nebo tak, takže jsem si to všechno udělala dneska. Zabralo mi to celkově asi hodinu. Takže to jsem všechno udělala dneska. Jsem ráda, že jsem to udělala, protože se přijde taková víc uspořádaná. A můžu začít nový měsíc a týden. Krásně to vyšlo, že dneska je vlastně 30. No ono už je 1. ale že bylo 30. v neděli, v pondělí je začátek nového týdne i začátek nového měsíce. Ale bolí mi už krk. Je momentálně 00:30 a budu za chvíli spát. To bude všechno z dnešního videa. Doufám, že se vám líbilo a že se uvidíme zase v neděli. Příští neděli by mělo možná být něco už s knížkama. Uvidíme, jestli to dopadne. A uvidíme se tam v neděli. Pěpeň, smile. Bye.